Vamos a matar. ¡Ah! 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 ¡Ah
Čau. Ty jsi objednal nějaký blbý počasí, ne, na sekání? Ty jsem tam nic nebylo, ještě ráno jsem koukal, že... Zákon schválnosti, ty jo. Tak je to kraj, že nemám kameru, tě, tak snad mi vydrží, jo, baterka. To tyčka tady to, jenže když si to dám dopředu, tak mi na to prší. No. A jo, tak. Dejte to do auto, kluci, já si to musím předat. V Cerhovicích s ním hráli 1-2, prohráli, ale říkal Tomáš Salešek, že dostali dva taky zbyteční góly. Nastřelil nějaký tyčky a to. To... Já jsem koukal ráno, že tam nic nebylo, ty vole. Že je nejhorší výsek, aby jenom Marnina, ale... Ale to zase tak tragický není, jo. To hlavně to jako... No, nebude zničit, jo. Jo, vlastně odpoledne jsou to takové ruky, co nejde. Ty ale to gol má už zase, Martine, to už je po druhý. Já měl odpolední, čtvrtek pátek, už to neudělám nic ráno. To je hlavně ve čtvrtek celou celý den. Ve čtvrtek celou celý den, no. No včas, teda včera to bylo mokrý, ještě já jsem to byl taky odpoledne, já jsem dělal ty branky tamhle. Ty vole, já myslím, že se k tomu dostanu, ty vole, zachváděla nějaká střevní chřipka, ty vole, já byl čtvrtek odpoledne a včera dopoledne jsem celý prospal, ty vole. Ty vole. Normálně to, sel jsem si k pálkům pro oběd, najed jsem se a během 20 minut normálně se úplně vybyla baterka do nuly, říkám, akorát přišel den, že říkám, hele, já si musím jít lehnout, dokud jsem schopný tam dojít aspoň. Úplně do nuly, ty fakt, a během 20 minut jsem úplně odpad. No a s přestávkama jsem spal do pátku až do nějakých 12 dopoledne, ty fakt. No ale, jak mi poradil Lůča, říkal, ale to zkus to přepít, tak jsem to včera zkusil přepít, ale je to dobrý, no. Ještě jsem měl hlad, jak jsem nic nejet celý den, tě, tak jsem si dal zámeckou topinku. A... Nezaklepat, ale zatím dobrý. Vypadá to, že to, že Boškovská terapie je zabrala. Vypálí červa. Hmm.
No, moc neprší, ale prší furt, vidět. Jestli bude pršet do konec, jak to bude mokrý, tyhle, ještě dlouho. No to už teď je to mokrý. Má i sprej kroužík, ty fuck. To bude. Magor, ty vole. Co tady chce stříkat s ním? Vůžím to, když jsou potom nějaký standardky blízko brány nebo to, tak jen to... Ale tak se zase není, potom kluci si připadají taky jako velký futbolisti, když jen to nic jiného v tom není. On si taky připadá jako no. Rozhodčí. Středu, to je opakování toho ve středu, jak byli v Cervovicích na tom poháru Hikmana, tak s nimi vlastně hráli taky. No. S nimi s jedinými uhráli to 1-2, prohráli. Potom měli Viktoriány, no tak to se na to hráli 10-0, ale to ještě bylo málo, že to bylo, pokrama to bylo takový až trapný. Ty fakt byly, ty jsou opravdu úplně, ale úplně někdy jinde. Poslední ráli s těma Cervovicema to prohráli 4-1 a říkali kluci, že to už odešli fyzicky. No. Tak, že ty hratelní byly, ale že že oni měli jenom dva na střídání. Oni mají hafu zraněných. Miky vlastně malý Vilda, Miky Pavel, tam má zlomenou klíční kost. Další dva jsou taky nějak zraněný nebo nemocný. Jo, prosím tě, Pavel Budeček přijde mávat dneska. A potom si sedneme, my tady budou pondělí, úterý ty žáci, ty. Já na to úplně zapomněl. Teďko a pondělí, úterý. Myslím, že v pondělí odpoledne trénink a v úterý ten zápas. Jo, mám je teda říkal ve středu, že to, že to je víceméně na trénink určitě, že počítá s umělkou. A záleží na počasí, no, tak jako je sobota dopoledne. No. Jsou jak starý žáci.
Ty, já nevím, starší žáci? Vyhrála celý? No, že by hráli jakoby paralelně na dvou půlkách a pak jeden na celý. Aspoň takhle o tom mluvil jako úplně původně. No. A že si po fotbale, že si sedneme na chvilku. No, tak mi dej pak vědět, já musím do práce. Jo, no, tak já se s ní domluvím, no. To jako zítra, teda v pondělí odpoledne, to je to. A v úterý odpoledne akorát to. Musím, co budou potřebovat, protože tady nikdo nebude. Tak jestli to... Já jsem doma. Já jsem doma. Ty jsi doma, jo, tak kdyby něco potřebovali, tak by si mohl skočit to, no, tak jako víš co, to jestli budou ti praporky nebo tuto, tak jen to dáme třeba do té šatny, a oni si to si zapíchají, věď, jako to, to no, tak já mám volno v pondělí, já jdu až na noc. No, původně určitě to, když jsme se potom bavili prvé, jak jsem tam byl pro ty nosítka, tak říkal, že v pondělí odpoledne trénink a v úterý ty zápasy, ale no, nevím, něco mi řekne, odpoledne se to proplatí. Teda je to úplně vypadlo, ty vole. Takže jak jsem se to nenapsal nikam do toho rozpisu, ne to, ty vole, to prostě je to. A on mě to v tu středu říká, se budu bavit, se nevím, že ty žádný tam ty vole. Tak já jsem říkal, že je to výdrový, že akorát, jestli nebude počasí, jestli budou na umělce s tím tréninkem, takže budou muset zrušit trénink. Tohle je jedna příprava, to stejně hraje někde venku. Tomášem, já musím začít sekat. To byl remsát, že není slyšet, já vím, že je to nepříjemný, ale musím, už bych to nestihnout. Mám času. Yeah!
Peťo, hlídej si svýho. Tak, hele, Michal může, to je ono. Thank you.
Počkej, sumate, to je možný.
Nebo no, dobře. Pojď, Mašino, pojď do hledu. Dobře, do strany hraj. Franka, Franka. Tak, roztáhneme zase. Pojď, můžeš až na Martina. Pojď, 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 pojď. Pojď. Pojď ještě do něj. Pojď ještě, pojď. Hrajte. Pojď hrát. Pojďme si. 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 Pojďme
Thank you.
Thank you.
Podáme ruce. Jeden.